Nazdar, vítám vás u dalšího videa. Dneska trošku netradičního prostředí, sedím v židli, tak jako vždycky, ale dneska jsem se opřel pro to netradiční prostředí. A dneska jsem se pro vás s panem Destrem připravil video z Fortniteu! Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás tady u prohraní. Co? Ty sníš, jak kdyby ti někdo, kámo, trčil, to je jedno. Už můžu, když to stříhneš, že jo? Jo, jasně. Čau lidi, tady Destro a vítám vás u nového videa z hry Brawl Stars. Tak tady to fakt skeru. Čau lidi, tady Destro a vítáme vás tady společně s Ogim ve Fortniteu. Dneska jsme se, dámy a pánové, já jsem to řekl prostě tvým hlasem. Proč jsme se rozhodli pro Fortnite zrovna, Destro? Je pro to nějaký speciální důvod? Prostě nás ta hra baví, je to super a chceme vám ukázat, jak jsme na skillení borci. Lidi, takhle ze startu, jo. Hrajeme to for fun, takže... To jsem chtěl taky podotknout hned ze začátku. Prosím vás, my jsme si řekli, že tady na české scéně chybí Fortnite na té komediální úrovni, protože všichni ten Fortnite hrozně hrotí a všichni ho hrozně umí a my dva jsme prostě totální lemplové. Jakože fakt tady to video bude jenom kompilace smrti. Nepodceňuj mě, jo, já zase neumírám tolikrát jak ty. Já jsem viděl, jak hraješ, to je... Konec to bylo. Wow, OK. Hele, naštěstí hrajeme dua, takže nepůjdeme proti sobě, Destro by mě totiž rozsekal úplně. To můžeme dát někdy jindy, to už bude záležet jenom na vás. Pokud se vám tohle video líbí, anebo víte, že se vám bude líbit, anebo víte, že se bude líbit komukoliv z vaší rodiny, psově, babičce, to je úplně jedno. Dejte po tohle video like, přihlašte mi odběr pro více videí z Fortniteu, Brawl Stars a jakýkoliv jiný her, který se v blízké budoucnosti blíží. A koukněte se na můj Instagram a můžete si koupit můj merch, který samozřejmě je skvělý. A koukněte se na Destrův kanál, který máte dole v popisku. Yes, Ninja a Tfue jdou do toho. Kámo, český Ninja a český Tfue. Za koho hraješ, Destro? Já jsem vládce všech moří. Já jsem prdel. Kam skáčem, hele? To je nejhlavnější věc prostě ve Fortniteu, kterou musíš dělat. Taktika dopadu. Tak já bych šel třeba Tilted sem. Towers už tady nejsou, dobře? Ne, Tilted je teďka na středu. Ne, tam nejdem, kámo, to byl joke, tam ten nás mi to míjí. Tak pojď třeba semka, já tady ještě nemám objevený, tak uvidíme, co tam je. Vypadá to na nějakou loď, tak třeba to bude zemí. Okay. Kámo, mě na kameře vyskočil režim spánku, ale když mi to má točit, jasný. Kámo, děláš si prdel. Ty jsi nezapl kameru. Ne, kámo, mi to netočilo. My jsme si, dámy a pánové, řekli, že všichni tuhle hru berou hrozně vážně a že je tady prostě spousta dobrých hráčů a ta... To je nejhlavnější věc prostě ve Fortniteu, kterou musíš dělat. Taktika dopadu. Důležitá je taktika dopadu a pak já tam. A ty, ježiš, tady je lidi, kur. To bude mít třeba 5 sekund. Jo, tak chci. Kámo, já už jsem zesronej z toho teďka. Dle mýho názoru, pokud chcete být v roce 2020 úspěšný s Fortnite videma, tak ten Fortnite musíte umět hrát a my to neumíme hrát a stejně chceme být úspěšný, takže si to budeme prostě dělat srandu. Já bych skočil do Dusty Divot. Kámo, kde to je? To už třeba rok tady není, kámo. Pojď retail, to je klasika, pojď retail. Tak jo, retail umím. Jdem se podívat do retailu. Já retail umím. V sezóně jedna. Já vystřílim. Jdem na nějaký barák, kde můžeme být spolu. Tady. Ne, to je teplý. Ne, musíme jít spolu, to je taktika. Ty tvoje taktiky, ty vole. Mám tady typka. To je taktika. Mlátím se s ním. Dělej. Ani ho, pojď sem, jo, už letím. Jo, jsem bral sebu zbraně, on otevřel čistu, já jsem mu to vzal. Kámo, ten uchyl. Už má zbraň. Destro, pomoc. Ten uchyl má zbraň, počkej, já vylezu taky. Já vím. On už má brokádu. Co? On je nahy. Mám ho. Beru kartu, ať vidíme toho jeho teammatea, koukej si někde. Okay. Hele, já nechci ale profi gameplay, já to nechci umět. Jo, sorry, já jsem měl umřít, já jo, vím. Tamhle je. Kde je? To je lopaťák, ty vole, to je lopaťák. Dobrý, mám ho. To je větší lopaťák, jak my dva. Já jsem dal granátem. Hej, Ogi. Ano. Příště umřít, jasně? Můžu dovnitř? Děkujeme za návštěvu. Ale jakoby, nechci nic říkat, ale někdo ti odpalil garáž. To je v pohodě, já jsem měl stejně v plánu ji renovovat, takže... Tam se střílí, tak tam nepůjdem, pojď pryč. Počkej, já si představuju garáž, já jsem stejně chtěl novou. Počkej tady! Kamo, ti někdo trefil? No, jako znělo to, že jo, ale reálně mi nikdo ťavku nedal, počkej. To jsem si říkal. Aha, Houston, máme problém! Kapitán Destro se hlásí do skupu. Kamo, ale mě nezajímáš na schodech, já tě chci pod schodama. Dal jsem mu hlavu. Je to tvoje chyba. Hele, tam je nějaký tornádo! Vodní, koukej, skočíme tam. Kde? Tam dole, pojď tam skočit. Hej, tak to vypadá třeba nejvíc hustě, jak jsi tam píchnul ten svůj waypoint. Jo, že já jsem to upgradeoval. Já taky. Počkej, už jsem ve víru. A ono hovno!
Vyhodilo mě to, vyhodilo mě to. Zakempujeme tady na tom hradě. Jo, postavíme si hrát. Hej, reálně ten tvůj skin sem úplně sedí do tohohle. Kdo tady postavil ten shop s tím zbožím? To tady nikdy nebylo. Někdo mi tady v tom dělá holubník. Ty turisti, to je hrozný. Ale koukej, trampolína. Teď se vzdej se mým klonům. Čau, holky, jak se máte? To jsou moje sestry. Jakube, to jsou moje sestry. Já tě varuju. Počkej, ale prodávám já nebo ty? Jo, tak já prodávám. Tak mi dej preclík jeden, prosím. Napíchnu ho na huntingu. Počkej, už se to smaží, yes. Už se to smaží. Kurva. Tak. Teď jsi myslel ty životy. No tak nemáš pod sebou házet granáty, kámo. Já mám 200. Já bych byl moc rád, kdyby mě těch 200 životů zůstalo. Máš 200 životů? Nechci jo, se chlubit, ale... Já jsem nemlokal všechno. Jednou jsem tady měl asi 400 životů. Cože? A jo? To byl tady takový ten velký pán byl ten z těch Avengerů, event, ne? No. Jo. Dark Vader! Ne, já nevím, já ten Star Trek moc nesleduju. Jo, tak to jo. Kámo, jak vstoupím do té toalety? Počkej, já ti říkám, já se dneska do té toalety dostanu. Někdo mě trefil. Já se musím vysrat. Někdo mě trefil, pomoc! SOS! To zvládneš. Ne. Počkej, a jsem na toaletě. Wuhu! Au? Odkud teda? Ještě jsem dostal? Nevím vůbec kámo. Já mám pocit, že to, jo, 74. Z toho baráku. Hlava, 48, do minusu. Počkej. Ne, jenom kromě, ale mám málo, má fakt málo kámo. Dal jsem mu dobrý hity. Ne! Já ho snipnu shotgunou. OK, tou shotgunou se nestřelí na dálku, co to bylo? Já měl pocit, že tam SMGčko z nějakého důvodu. Dobrý, teď by mu to mělo spadnout, teď mu to dost... Kámo, tak teďka tou lodi, co jsem tady jo, nevevnitř. Kámo, ten staví teremon, najete, já se bojím. A mě došly materiály, já jsem takový vemeno z kachny, proč? Já tu hru hraju, kámo. Vemeno z kachny. Já jsem fakt hrozný vemeno z kachny. Kámo, vidí ho kamera. Ty jsi kamera. No. Pojď sem, dej sem. Reálně, ten žralok. Záda, kamoš, záda. Kamoš, ještě. Jako tady žralok, valí do nás kamery. Nebo kamery, prostě ty kanony, a ještě tým. Dal jsem mu hlavu, mrtvej! Hezky, já jsem to viděl, dobrý, dost dobrý. Kámo, ale hlavně ta kamera, díky té kameře jsem viděl, kde ten týpek je. Ono to na něj mířilo, jo. Si dáme vyhlídku. Kdybys viděl delfíny, tak říkaj, já zastavím. Kámo, to s tou lodí by se tím nešlo, ne? Takhle, to je hodně driftí. Ok, vyjedem to! Kámo, ne, já jsem měl večeře, promiň, já jsem měl ještě večeře, než jsme jeli a... moc to neto, viď? Zkus to bez mě teďka, jak ti to pojede. Jo, teď je to dobrý. No, to jsem si mohl myslet. Je dobrý. Hej, to je reálně hodně šutru, tady byste to mohli potěžit. Pravda. To je hustý. Já bych si to zbalem zabil. Kámo, mě ta loď, ale úplně zabila teďka. Potřebuju healy. Ne, mám zatopený sklep. Já mám zatopený sklep, sakra. Jako... Já jsem tak špatný, proč jsem hitoval po 30, kámo? Proč jsem hitoval po 30? Ne, kámo, mě rozsekal helikoptérou. Já jsem, kámo, fialovou taktikálku dával po 30 hlavy, headshoty. Dvakrát. Pěkně, no. Mám plán, pojď za mnou. Nechat se žrat žralkem? Ne, pojď a jdem do té tojtojky. Tam už jsem byl, takže spláchne nahoru, kámo. Tady jsi nebyl. Obsazeno, já nemůžu... Wow! A vy... Něco musí být, kámo. A to tě vykoplo nahoře, že jo? Pojď, něco tady mám, pojď. Jo, to jsem taky našel, no. To nás zachrání. To jsem vyloženě oběhnul jenom a říkám, tohle to tady nechám ležet. Dej mi ten chill! Ty čorko! Proč ti žrouci tak nemají rádi, oni po mě furt. Já našel lunchpad, takže si pak můžem dát obědový balíček. Dobrý, no. Já jsem ti chtěl říct, že tady máš... Huntingu a týpek mě zabil. Koukej, týpek letí a teď trickshot, já se dostanu do nějaký Fortnite kompilace, slevu jako vypnu. Wow, skoro! Hej, někdo tady je a má přitahování. Má pomoc! Běžím, v klidu, dobrý, mám to pod kontrolou. Není to v klidu, this is very bad, this is very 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 bad. Já počkej, já jsem si zaletěl do vody, dobrý, mám kruh, v klidu. Jsem v kruhu. Ne. A už tady. Já jsem noknul týpka. Já jsem frajer. Počkej, běžím za toho, kde jsi. Kamu, střeli po mě asi 5 henchmenů a i ten boss, já tady uříkám nahoru. No, tak henchmeni jsou ještě dobrý. Tak myslím, že jsem mrtvej, no. Jo, já noknul dalšího týpka.
Pomoc, mě zabije henchman, kámo, tak to, ne, to nepřežiju, dobrý, dobrý, já ho zabil. O. Pojď sem, hážu tady shieldy. Do. Co? Kámo! On mě harpunou vytáhnul a sebral mi těch 90, že jo, na hit. On mě, kámo, zvedá za tvýma zádama normálně. To je mrtvej. Co to bylo? OK, tak už tady někdo je. Kámo, tady žralo kdo za mě! On se skočil žralo kdo to! Počkej. Kámo. On neví, co dělá, vyloženě neví, co dělá, počkej. Oni jsou žraloci na souši. Tenhle je vyloženě agresivní, on se hrozně ztratil. Nepůjdeš dovnitř, nepůjdeš dovnitř. Ne, fakt nejde do ní sekat. O! Kámo, dobrý. Dobře. Dobrý den, co si přejete? Jeden Big Mac. Rozhodujte se rychle, protože někoho slyším na své pravici. Jeden Big Mac s dvojitou porcí masa, prosím. Dobře, tady. Tě vůbec nevidím, hej, kam šel ten? Já jsem vyloženě vyflusnul ten štít z toho. Kámo, houba. Jo, další snipa, budu dvojitej sniper. Kámo, víš, kdo tady je? Víš, jak jsme se bavili o té grupě fakt divných NPCček, který nás zabíjeli. Jo, a oni po někom střílej. Jo. Tam někdo musí být, to nich střílej do těch lidí. Jo, někdo tam je, no, ale já nevím kde. Tak už jdou po nás. Tak teď jsem hodil hrozně skoro dvojitou hlavu, tam je žarolok, jo. Už jdou po nás. Ale po tak nás. Ať jdou, co má být? Počkej. Kámo, tak ten se toho nebojí. Jo, tak ten má tu broku, to je vyloženě týpek na blízko, ten je úplně ošíleněný. Dobrý. Jo, jde mi lootnout, my jsme je zabili, ale oni tady museli na někoho fightit, já se bojím, že na S-ku budou teďka týpci. To se spustilo. Kámo, to je hustý, že tady ponoříš, jak vidíš tu cestu. Můžu tady plavat pod tím? Hustý. To je takzvaný krytý bazén. Kámo. Reálně tady zapálili nebo ničí, já nevím co tu benzinku. Jo, už vidím. Putuf. Pěkně. To není dobrý. Minus 40. A nemám už ani materiály, já nemám už fakt nic, kámo. Tak uteč, vezmeme ten vrtulník a letíme pryč, to je jediná šance, pojď. Tak jo, skáču, počkej. Dělej. Jo, počkej, skáč. Jo. Dělej, pryč, bus. Dobrý, jsme pryč. Na druhou stranu je zóna. To nevadí, pryč od nich. Teď nemáš, nemi, ne, běž pryč, odsud. Počkej, já ho líznu to vrtulí, počkej. Počkej, oni fajtěj, jdem se přidat. Ne, nefajtěj. Nefajtěj. Tam ono to bouchne. Content. Teď bych si... Oni fajtěj. Tam nefajtěj. Dobrý. Tak jo, tohle je z dnešního videa všechno. Pokud by se to sešlo třeba 5000 lajků, tak bychom s Destrem klidně natočili další díl. My vám moc děkujeme za to, že jste koukali. Pokud se vám video líbilo, rozhodně víte, co máte dělat. Ještě nám rozhodně přihlašte odběr na oba naše kanály. Já bych se s váma rozloučil, ale momentálně mě nejde vidět, protože Ogi není v lobby, tak se mějte hezky a čau. Čau.